Čau lidi, vás vítám u tohoto videa. Tohle je nové video na kanálu Veteran Parkour. No, v tomto videu zase budeme skákat. Dneska je zase hezky, vy to nevidíte, ale je tak hezky. A to bylo kvůli všechno, takže užijte si video. Čus. Videa bych vám chtěl poděkovat za ohromnou podporu. U minulého videa bylo tam 21 zhlédnutí, nebo 23, jsem hrozně moc rád. A byl bych rád, kdybyste do dalšího dílu dali nějaké otázky, anebo prostě úkoly, co mám udělat, a tak dále. Lidi, jsem zpět a v tomhle videu, slyšíte tu ozvěnu? Já v tomhle videu budu skákat spíš backflipy, running, gainer a tak dále. Takže, no. Takže to bylo všechno. Tak si užijte video, říkám to po druhé, ale to mi je jedno. Já jsem zpět zvenku, teď bude takový home training, pak zase půjdu ven, tady budu trénovat zase backflipy a ještě wallflip, ten bude, nebude na konci, nebojte, bude za chvíli, takže zatím čus. Our lips, they tasted like those cigarettes. Staring at the moon, we'd go to bed. In my arms, you're safe and sound, without a threat. And I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high? A little bit low. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low?
I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. Bych vám chtěl strašně poděkovat za tu podporu, co mi dáváte, a jsem za to moc rád. Budu vycházet víc videa, to doufám, spíš se budu snažit vydávat víc videa. Tak doufám, že se vám video líbilo. Můžete zanechat like, odběr, koment, mně je to úplně jedno. Takže u dalšího budete...